Čau, tady Zdenda Čučo, tak vás dneska zdravím. A vyrazili jsme s partou kámošů do lesa. Ještě teda čekáme, že ještě někteří jsou na cestě. Někteří to mají dokonce i plus minus 300 km sem, ale i tak jedou. Takže počkáme, až se sejdem a vyrazíme. A pak uvidíte, co jsme zase dneska napáchali. No. Tam už se někteří radujou, že se zase vidíme. Takže za chvilku na trailu. Takže stoupáme na začátek trailu. Máme tady svýho guida, který to tady zná. Takže nahoru vysílači a tam pak to spustíme dolů. Nějaký 3-kilometrový trail. Tak kdo by se bylo, nechce. A no, právě, jestli jsi to dobře naštuloval. Takže jdeme první trail. To teda na oči, ale napředu máme guida Ondru, ale před vyjetím nám řekl, že si tu taky nepamatuje, že už tady dlouho nebyl. Ty za to máš, máš tady majáku. Tomáš měl svoji stopu, jak jsem se ho držel, že Michal tam někde. A doprava. Tak říkám, no je to na oči, takže. Zapichovák. Tudy, děkuju. Ale pěkný, pěkná zahřívačka. A docela hodně kamení k tomu. Je, no. Chybí jenom Michal, můžeme jet. Michal, dáme jít za náma. On štěloval komprese cestou, takže ho to zdrželo. Jdeme na ten druhý komprese. No a stoupáme na další trail. To je trošku blátičko. A to máš zimní rukavice O'Neill. Kde se stala chyba? Tak je, když se minule tam tlačil. Tak, už se kdo koho tlačil. Nejlepší to takhle ze zadu pěkně. Nikdo mě ze zadu netlačí. Teď jdu si na pohodu s tempo. To teda trošku mokrý, hlavně v těch natáčkách. Je to teda na oči, takže přede mnou tak mě trošku pomáhají, že mi ukazují cestu. Ale už tam jenom pomalejš a v podstatě na brzdách. Tak mě tuhnou brzdový páky teda taky.
ještě v hezký zemi i. Zadní kolo na kořenu do sneku. A už nám tady zastavil někdo. Michal to tady zastavil. Krásat, jo. Zajda. Ty zatáčky jsou prostě odkrytý, tak jsou mokrý. Trkulačka mezi stromy. No, tady dropy, ale jak člověk jede pomalu, protože to nezná, tak... Tady to smrdí. Já jsem dnes zapomněl brzy obouma. Chytil jsem nějakou kolej. No, tady to je zase odkloněný kry. No, tak je to. Aha, na jednu nohu. Není to grip. Tady to nedrží vůbec. Tady můžeš mi max hala, tyvo, už to tam máme. Tam máme to. A tady to není úplně jednoduchý. Není to úplně suchý vždycky tady. Hala. Co, tady to bude lepší sejít asi. Tomáš to zkusí. Jsem tam viděl Davida, že šel. Tak jsem z toho taky sešel. Co tady, nejde to? Nevím, jestli máme myšáka za náma. A co to máš, tady se vykutálo někde? Co? Tady na kameny si musí dát. Hmm. Ale prostě byla to no. Bylo už je to. Hele, mě nedrží ani podrážky. To mě bude sázavá, to je nějaká kultura jenom. Dobrý, to bude sutra. Vítá bláto teda všude. Tak po kameru. Nevím, jestli máme myšáka. Nemáme myšáka. To už zahodíme jistě. No, a potkal jsem se z dolu. Už zase tlačíme nahoru na kopec.
aby jsme si dali další tlajinu. A tady máme další, co tlačí. Jedzte to nedá. Jo, s radostí. Já bych jel, kdybychom Radek neschodil. Za všechno může Radek. No a stále stoupáme. Klasika. Všichni přede mnou. Ve stoupáku. Já vzadu. Ano, no. Co má děláš? No a pořád tlačíme. A tlačíme. A tam nahoře už vypadá, že je vrchol. A pojedeme zase dolů. A už zase z kopce dolů. Tož hobluj, hobluj! Ještě, že neslyšel, co tam Michal křičí dopředu. Jo, víš, je pod deským schovaným, ha? Kořeny. Konce jsem zase bohozetýho Davida. Co tam je? Já to tušil. Já to tušil, říká, nepojedu hned za nima. To se tam je nějaká zamyka... To jo. Pohoda. Máš to dobré, máš to? Jasně. Kde tady musí do metru hlavy? To by se nechce. Ale vole, moc se nechci, to ještě není konec. Teď jsem docela rád, že nemám nastavený SPDčka, protože koliká ta noha musí vystřelit, že to plave úplně to kolo. Takovej breakdance to tančí. Ale... Člověk to musí nechat prostě jet. Trošku to od... Toužit tělem, nechat to kolo pracovat pod sebou. A na chvíli má je to jak plochá dráha na markétě.
to. Čistý domů asi nepojedeme dneska. Ty krásno. Chvílema, je to takový, jakože nevím, kam to kolo pojede. To je mát. Přes řetěz? Já to nechápu. A co máš? To přerovný řetěz, vole. No i teď to říkám, přes řetěz. Ach, kurva, já to nechápu. To je Radek. A máš spojku? Já mám spojku i nitu a čo. Jestli to chceš, tak ti to dám, ale... Mám to vyndat, Ráďo. Bude to z kopce? Bude. Já si to vyklatím, vole. Tam se přede mnou radši drž rozestup, když víš, že tam bude proti výjezd. Jsi daleko právě proti výjezd a ty jsi jen rychle, kam to vyhoupí. Já myslím, že to vyjedu, ale jenom se mi to úplně zabrzdilo. A je to má základa, tak já to ještě došla, že jsi chtěl dropnout, tak jsi si skočil. Já uhybal, kam jsem mohl. Hop, a do piče. Já ne, že bych do tebe napálil, no. Ale já už viděl, jak kolem tebe pojedu. No ne, já, abych já tě nevytlačil dolů, že? Co to je za řetěz, Ráďo? KMC. KMC zlatý. Nebrat. Tak nekupovat. Co Mišáku, jak se jede? Paráda. Teď mě to klouže. Máme řetěz přetrhlej. Tak potom co Rádě přetrh řetěz, tak to tady nějak sjedeme dolů a tam ho opraví a pojedeme dál. No. A Segaj Max Grip. No, pravo točují zatáčky. No, tady jsou horší. Jo. To já ne to. Vždycky sundá na pršiš si ta černá hned ty první dvě. Jo. Nedrží to. Přetrh řetěz už asi po 150, když jede s náma. Naposled na Císařáku. A to tam má novej. Dal tam nový, chlubil se nějaký KCM zlatý. Jedou, ať mu ubnu. Tady tam pravý, tam stojíš jako... Zkus to, ale jako klouže to jak prase. Na to se hrvá. Na to jsme. Nemá smysl. Třeba to kolega projde, ale... Tak Ráďa tady divočáko. Bez řetězu, jo pán. No jasně. Tak tady řetěz nepotřebuješ, tady potřebuješ hlavně brzdy, jo. Nebo ještě připadnou. Ale teď se tam dva divočáci srazej. Ze pěkňasku. A šlo to. Já tam mám teď hlavně ze důdů. Tak ono teďka jsem chtěl říct, já mám novej vepředu, novej pláš a stejně, tyjo, to je galuska, tyjo. Hele, O'Neilly. No já jsem jezdil dlouho na SPDčkách, ale dneska by tady možná byli. Dneska by ty SPDčka možná ne. Ale to je na kameru. Hej, Ráďo. Radku. Co stojí takovýhle luxusní řetězy? Kdybych se ho chtěl pořídit. 14, ten samý. Fakt ne? Tak pokračujem. Máme Radka bez řetězu, takže jde na koloběžku. No, místní průvodce, on mi říká, že to tam ještě bude někde zajímavý u nějakého potoka. Pro mě už je to zajímavý tady teda. Odkloněná rovina. Jo. Tak já ho pustím, protože to je přesně ono, jak jsem říkal do videa. Nemám rád, když se na mě tlačí ze zadu. To nechám, Zendu, a to sejdu. Jo.
tam vysílka. Kdyby se měl ráda pokoj, tak tam ten to. Slyšeli to nezná, to je pomalu, ten pán se mu zapichuje přední kolo. Není tam ta rychlost. Ale tady ho. Je to enduro, no. Ale tady, nevím kudy, můj předjezdec Tomáš, ten už je pryč. No já už jsem v potoku. Zapíchli do potoka. Ale jak je to tady jak táta Kona, no. No, tak já co. Já nevím, jestli můžu rovně, jestli nebude díra, víš. Tak jsem chtěl na kámen a už to nevyšlo. Ty vole. No, to jsme asi dole. Šáka. To nebylo úplně jako jistý, jestli to dopadne. To bude čistý. Zastavuje jdeme na jinu, kterou to pro dnešek zakončíme. Když říká Tomáš ještě poslední jízdu, tak já to se neříká. Takže ani teď neřeknu poslední jízdu. Ale prostě jednu hajdu. Zavřít pusu, protože teď jenom mám vzítlo bláto až do pusy. Tak jako si ji valili dál před silnici, dáme chvilku. Já doufám, že tady. Jdu se radši pomalejš, když to tady neznám, no, na mě tady nešlapat. Nevím, kam vedou, tady lajna, kam vedou ty lajny. No. Tady jsem si na ten switchback nenajel dobře. Sakra, sakra. Nenajel jsem si na switchback dobře.
Musel jsem z toho svíst. Nebyla se odkloněná rovina. Ty mě jdou. Já jdu spíš na, hodně na brzdy. No. Nevím kam. Máme hodná. Jo, jak říkám, člověk to jde na oči. Já to neznám. No, tady já už jsem na koloběžce. Já už jsem na koloběžce, no, já už. Ale tady je to. Využívám boky pár, ale ty vaše, tady mám strom. Díky stromu jsem. Hele. Dobrý, žiješ? Ale tak jako. Jo, jo, jo. Kudy to jeli? Ale nějak je to kolo, mě tam nějak natáhlo. Ale jsou tady bacha, jsou tady kameny. Tahle jedna byla pro mě docela těžká, no. Tak závěr trailu. Tak už asi nám bude zbývat jenom výšlap k autu. Převlíkal do šestního, naložit kola na střechu a pojedem. Jo, tohle jsme jeli. Tady si pamatuju ten úsek, kdy to se mnou dělalo, co chtělo. Tyka. To je tady za špunt. No jo, zase David tady. Tady jsem zase k tomu pedálem minulý, že? Tam ještě vidíš, jak to už obalí? O, tam je pedál. To je tvůj. Tak jeď. Ale tam už něco, tam se něco děje. Co to je, myšák? Jaká je voda? Kam dělají? Právě si nic. No, tak jo. Tyhle, teď chápu napravo. Zapíchu o tom sutra a poletím. Vůbec se ti nechce od toho stromu, viď? No, jsem si asi běžit. Tome! Co se to tady děje? Pojďte chvilku vydržet, to si naši diváci musí říct. Ty vole. Na pomoc. Jsem zabořil kamerou. Ty kráky jako ty. Nechomu, že kamera na hlavě. Díval jsem celý, protože já tě za tebou. A já jsem si tady položil. Tak tudy jsem najel. A chytce se toho stromu, ne? Abych nejel dolů. Rozhodně. Jo. Asi jsem si do, někam do něčeho bouchnul. Možná holení do pedálu, nebo jau. Tyvo, tady nejde přijít. Je, ještě že už dneska končíme. Ještě rád, že jo, jo. Kvůli mě musíte domů.
Potůček. Jo, tak jsem předtím to zapích. Tak máme poslední stoupák Kautu a tím to dneska zakončíme a fuj. A zase někdy příště, no. Tak doufám, že vás to bavilo a mějte se. Čau.